Raiče.pro, Minecraft server, který přežívá v tichu. Jeden z mála československých Minecraft serverů, který stále běží. Funguje od roku 2022 a každý den se na ně připojuje více než 100 hráčů. Nejde o žádný velký herní projekt s reklamami, jde o místo, které vzniklo z jednoduchého nápadu. Vytvořit čistý, komunitní survival server pro českou a slovenskou komunitu. Za celým projektem stojí jeden člověk, Hestrank, zakladatel serveru, spravuje technicky i obsahově a dodnes zůstává jeho hlavní postavou. Spolu s malým týmem adminů vytvořil prostředí, kde si hráči mohli hrát bez zbytečných zásahů, bez výhod pro platící, bez toxické atmosféry. Hlavní herní režim je klasický survival, vedle něj se nabízí One-Block a Anarchy. Vše běží stabilně, bez větších technických problémů. Mapa je rozlehlá, hráči se staví vlastní města, zakládají ekonomiku a obchodují. Zkušenější hráči znají systém ochrany území, teleporty a herní pravidla, která jsou přísná, ale férová. V letech 2022 až 2023 zažívá Raiče.pro svůj vrchol. Aktivní komunitu, desítky projektů a hráčská města propojená cestami. Hraní na Raiče.pro není jen o Minecraftu, je to součást každodenní rutiny. Lidé se znají jménem, sdílejí své městy, své stavby i své příběhy. Dnes o několik let později server stále funguje. Připojit se dá bez problémů. Herní jádro je funkční, pravidla se drží. Denní online se pohybuje kolem 100 až 150 hráčů. Zvenku se může zdát, že se nic nezměnilo. Ale ti, kdo Raiče znají další dobu, mluví jinak. Atmosféra není stejná, komunita je tiší. Discord, který kdysi žil debatami a vtípky, je dnes spíš informační kanál. Ve hře se méně mluví. Města vznikají, ale často zůstávají nedokončená. Dlouhodobí hráči pomalu mizí. Technicky je vše v pořádku, ale něco chybí. Ne plugin, ne mod, ale pocit, že se tu něco bude společně. Pocit, že tohle je digitální domov. Server přežívá, ale v tichu. Důvod může být víc. Čas. Lidé odchází, komunita stárne, admin tým má méně prostoru pro aktivní zapojení. Hráči dnes často hledají rychlou zábavu, málo kdo zůstává na jednom místě. Raiče.pro není mrtvý server, ale je to server, který se změnil. Funguje. Denně se na něm hrají desítky lidí, ale ten, kdo si pamatuje jeho vrchol, pozná rozdíl. Přirozený, postupný, ale cítitelný. Otázka nezní, jestli Raiče.pro skončí, ale co z něj zůstane. A jestli je šance, že se atmosféra někdy vrátí. Možná to bude chtít novou vlnu hráčů, nové eventy, nové komunitní projekty, nebo jen to, aby se lidé znovu začali psát. Raiče.pro běží dál. Ne jako výkřik do tmy, ale jako tiché místo na mapě českého Minecraftu. Místo, které přežilo dobu, ale přišlo ohlas a teď čeká, kdo ho znovu uslyší.